Mezizubní kartáčky Tepe patří mezi nejoblíbenější. Preferují je nejenom uživatelé, ale také zubní lékaři. Tady můžete vidět, že k dostání jsou celkem tři druhy. Originál, Soft a Angle. Tepe Originál jsou klasické mezizubní kartáčky. Mají celou řadu velikostí. Od těch pro velmi úzké prostory až pro ty nejširší. Všech 8 velikostí kartáčků má jako základ drátek, který je obalený plastovou ochrannou vrstvou. U menších velikostí, konkrétně od 0 až do 3, je možnost si při čištění zadních stoliček ohnout flexibilní krček. U větších velikostí 4 až 7 už na kartáčku flexibilní krček není, ale to jenom z toho důvodu, že je drátek silnější a právě proto ho můžete ohýbat bez toho, abyste snížili životnost kartáčku. Druhým typem jsou Tepe Soft. Jak už název napovídá, jde o jemnější verzi. Ta nabízí o něco méně velikostí. V nabídce jich máme celkem 6. Mají stejnou barevnou škálu jako verze Originál, takže se hned budete orientovat, na jak velký mezizubní prostor můžete kartáček použít. Ale nikdy si je s verzí Originál nespletete, protože mají pastelovější tóny barev. Tepe Soft se od typu Originál liší jemnými vlákny, které jsou pro citlivější zuby, dásně nebo pro uživatele, kteří jsou po chirurgickém zákroku v ústech. V předchozí kategorii jsme zmiňovali flexibilní krček, který tady nenajdete. Abyste se tedy dostali k zadním stoličkám, budete muset ohýbat drátek. Poslední druh se nazývá Tepe Angle. Ty se na první pohled liší prodlouženou rukojetí, která je hlavním rozdílem oproti kategorii Originál. Na konci prodloužené rukojeti je hlavička zahnutá přesně v pravém úhlu. Na hlavičce je také plastem potažený drátek kvůli větší šetrnosti čištění. Výhoda té zahnuté hlavičky je v tom, že bez problému vyčistíte prostory u zadních stoliček, a to jak z vnější, tak i z vnitřní strany ústní dutiny. Pokud si chcete vybrat tu správnou velikost mezizubního kartáčku, obraťte se na svého zubního lékaře, anebo si kupte balení kartáčků Tepe, které obsahuje mix všech dostupných velikostí. Pak už si snadno vyberete takové balení velikostí, které potřebujete.